Teď porodíme placentu. Pokud maminka nekrvácí, můžeme čekat i hodinu na odloučení, na spontánní odloučení placenty. K tomu, aby se placenta dobře odloučila, může přispívat právě kojení, během kterého se vylučuje oxytocin, který nám právě způsobí odloučení placenty, nebo používáme aromaterapii, speciální oleje na odloučení placenty, anebo prostě čekáme, pokud se neodloučí. U porodu je potřeba zkontrolovat placentu, jestli je dostatek blán, tady vidíte, že to je všechno v pořádku. Zatím placenta je celá, to je ta část, která byla přirostlá k děloze.